Dostal z důvěru, jo, Bedna. Hraj, vole. Dobře řešený, super. Hraj, hraj, hraj. Kremoši, ty vole. Šup a ven. Dáško, už podbíhej. Hrozný. Dobře, Ondra. Bude tam slyšet zvuk? Jo, jo. Maxi, ty přihrávky! Dobře, super. Já vidím Viktora, no. A... Dobře. K němu. Ty vole, škoda. Nevadí, Maxi, nevadí, dostanem se tam. Pájo. No dobrý. Bedno, řekni pak Pájovi, ať Max uklidní ty přihrávky, vole, to je hrozný, vole, jak to háže. Ty vole! Ty přihrávky zraků, ty vole, to je hrůza. Dobře, Milda. Pojď utoč sám. Dobře, běž. Pojď dlouho. Ještě jeden na jedno. Ty vole, zas chodí dovnitř. Pojď s Pavlem! V klidu, uklidni to, pomalej, v klidu! Vole, to už nemůže tam brát. Dobře. Ruce. Ty vole, Pájo, to je zbytečný. Zůstaň,
Daško, už se koukej. Ty vole. Dobře, stavej, stavej. Dobře, ale pomožte mu. Ský, noha, noha, noha. Ruce ještě! Ty vole, Lukáši! Maro v klidu! Maro v klidu! Dorovnej to. Máš Dašku, máš Dašku, máš Dašku, máš Dašku! Od autu, od autu. Dobře. Hezky, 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 super. Dobře, dobře, hraj, hraj, hraj. Dobrý. V klidu, Maro, v klidu. Lukáši, klidně se střídejte na ty kopy do autu. Tady. Bednu, pojď trošku blíž. Tady na bednu, jo, na bednu. Bedna chce ten balón. A dobrý, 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 super. Hezkej, hezkej. To protože jsi tam stál vedno. Dobře. Pojď němu k Burákovi, rychle. Co je tam, ty vole? Dobře. Ský pustoven ještě. Ty vole, na poslední chvíli všechno. Získej balón, pojď pro balón. Hraj, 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 beru!
Eva, máme tady... Maro, Maro, ať stojí v loupce Ondra víc, jo? I Bany. A i Lukáš větší hloubku při tom útočení, jo? Několikrát to dostal tady za záda. Pojď, hraj, hraj, hraj. Je to krásný buráku tam. Burák, burák. Dobře, pojď s ním, pojď s ním. Nedávej to, ty vole, nedávejte to. Proč? Ty vole. Nedávejte to v tom kontaktu takhle, proč? Daško, úplně zbytečný. Ne, místo, aby jsme drželi balón, tak ho zahodil akorát. Ty vole! Vstávej, vstávej! Dobře, dobře! Hraj ven, ven, ven! Klidu aut, Maro, to zvládneš, teď je to z toho, ty vole. Dobře, dobře, pojď. Nedávej to, Lukáši. Dobře. Nestrať to, nestrať to, prosím tě. Dobře. Ven už, Maro! A jdeme, modrá! Jo, na YouTube budu dávat počlou Cháďovi. Ty vole, dobrý. Pojď, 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 pojď. Hraj! Hraj!
Vole, to je hrozný, vole. Daško, Daško, obíhej ty hráče ven, ty to furt lámeš dovnitř. Zkoušej zpomalit ven. Hezky. Vole, tak ale. Dobře, Dané. Byl takový teda sporný. Tyhle. Jak ho tam přehodil, co to bylo? Dobře, Maťu. Hezky, Pájo, hezky. Dobře, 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 pojď, pojď, rozbiní to. Šláp, šláp, nech si to, nech si to. Dobře, Joši, dobrý útok, super. Dobře, dobře, pojď, Jirko. Šlapej, Mani, šlapej! Rozslaď ho! Dobře, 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 dobře. Hezky, Jirka. Ven, ven! Daška! Ty vole, škoda. Daško!
Vykřič si ten balón tady teďka, ty vole. Dobrý. Bedno. Kde jsi to stál? Tady, ne? Musíš odhadnout trošku, ty. Super. Tak to kopni, Lukáši. Ty vole, dobře. Se to dostali ty boci. Pojď rád.
Dobrý. Ty vole, poslední přihrávka. Dobře, dobře, balon, balon, Maro! Dobře! Hezky! Má ho! Hezky, Mara! Nohu, nohu, nohu! A pojď, pojď, pojď! Pojď, Dášo, pojď! Balon, balon! Tak ale teď tam... No, no to je jedno. Dobrý, hezky. Dobře, Jirka, super. Thank you.
Hezky, Milda! Dobře, Jirko! Vem si ho, Meťu! Pojďte příjem! Pojďte udělat ten příjem dobrý! Daško, koukej se, kopou, sleduj. K němu. Hraj. Dobře. Ty vole. Hraj, Mildo! Ty vole, škoda. Thank you.
Pojď, pojď! Dobrý, půlka.